Přibližně ve dvou třetinách cesty mezi Dánskem a Islandem leží v severním Atlantiku Faerské ostrovy. Jsou autonomním územím Dánského království. Mají vlastní parlament a dva zástupce v tom dánském. Na 18 větších ostrovech žije necelých 50 tisíc obyvatel. Po průchodu terminálem musíme chvilku čekat na vylodění autobusu. Absorbujeme první dojmy z Faer. V Bedekru píší, že je tu v roce více než 300 deštivých dnů. Tento fakt potvrzují nejen nesčetné potůčky a vodopády, ale taky kapky na objektivech kamer. Z ostrovy se začínáme seznamovat na tom největším, Streymoymu říkají. Nejzastrčenější osada Saxun leží nad mořským fjordem, vypadajícím jako jezero. K vidění je kostelík, hřbitůvek, pár objektů statku a příroda. Kněz v osadě trvale nežil a nežije. Těch pár obyvatel by ho neuživilo. Objíždí více kostelů a aby se nemusel vláčet s obřadním rouchem, má v každém kostele ve skříni vše, co na mši potřebuje. Ve zdejším klimatu se jako nejlepší osvědčily zelené střechy. Říká se, že z žádného místa na ostrovech není k moři dále než 5 kilometrů. Proto jsou říčky a potoky poměrně krátké. Za to překonávají velký výškový rozdíl. Místní se to snaží zúročit v četných hydrocentrálách. Na severní pobřeží ostrova do osady Tjörnuvík se jezdí pro výhled na dva monumentální skalní útvary sousedního ostrova Eysturoy, Obra a Čarodějnici. Záhonek brambor není pro Faery typický, ornou půdu tu prakticky neznají. Ústřičníci velcí jsou spolu s beranem symbolem ostrovů. Nejvíc práce mají při odlivu. Dlouho zvažujeme, zda se vydat na skalní útesk Starkur, nebo se spokojit s procházkou okolo autobusu a neriskovat zmoknutí. Nakonec vystoupáme od hladiny do 300 metrové výšky a nelitujeme. Nezmokli jsme a navíc pohled na Obra a Čarodějnici z ptačí perspektivy stál za trochu námahy. Cestou do Torshavenu, kde budeme spát, krátce zastavujeme v Haldarsvíku, vesničce při ústí řeky Fossá. Nesmíme opomenout několik závěrů osmibokého kostelíka. Ale hlavním důvodem zastávky je návštěva největšího vodopádu celého archipelu. Do marketu jsme původně přišli koupit chleba, ale zdrželi jsme se chvilku déle při koncertu místní hudebky.
U některých muzikantů by vikingský původ asi vysledovat nešel. Ráno navštěvujeme ostrov Eysturoy. Silnice vedla přes jediný most na světě nad Atlantickým oceánem. Kdyby nám to neřekli, mysleli bychom si, že je to běžný most přes nějakou řeku. Šlapeme přes sedlo do obce Eydy. Na mokré trávě nelze nic uspěchat. Kostry ovcí na břehu oceánu jsou dostatečným varováním. Žádní predátoři na ostrovech nežijí, proto jen uklouznutí může být ovcím osudné. Odpoledne při dobrém počasí je v plánu výstup na nejvyšší kopec souostroví. Předtím se zastavujeme ve vesnici Kjogv s průrvou sloužící místním rybářům jako přístav. Dobré počasí absentuje i odpoledne. Výstup na nejvyšší horu v dešti by neměl smysl. Výhled do mraků je stejně zajímavý ze sedla i z vrcholku. Aspoň si nemusíme pamatovat jméno kopce, na který jsme nevystoupili. Kostely jsou běžně přístupné. V tomto je sucho a relativně teplo. Čemu místní vděčí za svou obživu, je zřejmé. Vracíme se usušit do ubytovny. Celou noc pršelo, ráno se opět přidala mlha. Přesto nevynecháme návštěvu staré farmy Kirkjubor na jižním pobřeží. Kolonizaci ostrovů začali okolo roku 700 irští mniši v těchto místech. Za 200 roků po nich připluli Normané, kterým se nesprávně říká Vikingové. Sem přinášeli mořské proudy odedávna kmeny kanadských a sibirských smrků, které měly na bezlesých ostrovech nesmírnou cenu. Staré farmářské domy Roykstovan stojí na svém místě 500 let, ale trvalé osídlení tu je doloženo mnohem dříve. K vidění je nedokončená katedrála svatého Magnuse ze 13. století. V té době tu bylo centrum politické a duchovní moci faerských biskupů. Katedrála bez střechy chátrá, čemuž se při zdejším klimatu nelze divit. Památku chtějí asi konzervovat, proto ji opatřili nefotogenickou pokrývkou. Kostel svatého Olafa byl postaven 100 let před katedrálou. V 19. století prošel kostelík rekonstrukcí a tak je funkční dodnes. Jako všechny sakrální stavby na severu, má interiér luteránsky střídmý, ba dokonce skromný. Cestou na sever západním pobřežím se zastavujeme v několika rybářských vesničkách. V Kviviku odkryli přednedávnem základy vikingského stavení.
V raném středověku bývala jeho hospodářská část rozsáhlejší než obytná. Hřbitovu dominuje památník připomínající tragédii, při které se v roce 1953 za bouře utopilo 23 rybářů, téměř všichni muži vesnice v produktivním věku. Vesnička je proslavená lovem velryb, tradičním způsobem. Každý rok utlučou palicemi z loděk stovky kulohlavců, kteří odedávna, jak jim káže put, proplouvají pravidelně jednou v roce úzkým průlivem. Poněkud nehumánní způsob plovu je mezinárodním společenstvím tolerován jako tradiční způsob obživy, obdobně jako eskimákům v Grónsku nebo domorodcům v Beringově úžině. Jedeme dál na sever ostrova. V ospalé rybářské vesničce Westmana pátráme po něčem zajímavém. Na ostrovech nikdy nemrzne, proto přívodní potrubí na peltonovy turbíny vodní elektrárny může být položeno přímo na terénu. Před připlutím vyhlídkové lodi se toho moc neděje, snad jen rybák dlouho ocasí stojí za pozornost. Popolední je v plánu výjížďka lodí podél ptačích útesů. Nesmí být ale škaredě, to lodě zůstávají v kotvišti. Má to logiku. Doufáme, že o jednu z nejzajímavějších atrakcí na ostrovech nás počasí nepřipraví. 12. hodina je obratem k lepšímu. Kupujeme suvenýry, lodní lístky a vyplouváme. Z malého přístavu vede plavební trasa nejprve podél farem na chov lososů. Vzdušná hlídka terejů bílých. Ostrovy jsou sopečného původu. Ohromné útesy vznikly abrazí oceánského příboje. Lávová souvrství tady spadají do Atlantiku z několika set metrových výšek. Existuje jediné možné využití prudkých svahů – pást na nich ovce. Ty dali jsou ostroví jméno. Ovcí je na ostrovech dvakrát více než lidí. Chovají je pouze na maso, vlna nikoho nezajímá. Farmáři své ovečky vidí pouze dvakrát, když je jako jehňata vyženou na pastvu a po sezóně, když je pastevečtí psi přiženou na korby nákladňáků. Hlavním zdrojem obživy Faeřanů je ale lov a zpracování ryb. Dokonce si vymohli výjimku, že ač autonomní oblast Dánska, nejsou členy Evropské unie. Především proto, aby se na ně nevztahovaly kvóty pro rybolov, a aby v jejich vodách nemohli lovit cizí rybáři. Po hodince plavby míjíme romantické útesy, skalní brány a průrvy.
Na skalních římsách jsou hlučná hnízdiště racků, rybáků, alek, papuchálků a dalších druhů mořských ptáků, které ani neumíme pojmenovat. Pobřežní vody oceánu jsou sice na ryby bohaté, ale aby staří ptáci vyvedli novou generaci, musí se v době hnízdění po celý dlouhý severský den hodně snažit. Vydařená plavba k ptačím útesům končí. Zbývá návrat do Torshavenu na Norenu, královnu severního Atlantiku. Za 2,5 dne, kdy jsme se s ovčími ostrovy snažili seznámit, absolvovala plavbu do norského Bergenu a zpět. Po 16 hodinách na její palubě nás bude čekat hlavní cíl cesty, Island.